David Pastrňák, vítěz Zlaté hokejky 2017. Pojďte s námi nahlédnout do jeho letní přípravy. Nejdůležitější je čas na to trénování a na to zlepšení právě toho hráče, takže je to hodně důležitý a když jako, jak jsem říkal, není to moc oblíbený, tak ta motivace tam je vždycky na tu sezonu. V tělocvičně nebo na atletickém oválu je to určitě větší dřina než na ledě. Útočník Bostonu s tím ale problém nemá. Jakmile přijdu trénovat, tak je to na 100%, samozřejmě takhle, když vždycky na to vzpomínám, tak vím, že to jsou hrozný makačky, ale to k tomu patří a jedině tak se můžeme zlepšovat. David Pastrňák nemá rád dlouhé běhy. Co místo nich zařazuje do tréninku? Proč se stal patronem testu agility a agility s hokejkou? Kdo má podle něj největší sílu v NHL? A jaký je jeho nejlepší cvik v posilovně? Mrkněte se na celé video. Najdete ho exkluzivně na stránkách internetové televize Hokejka TV.